Vítejte zpátky, dámy a pánové. Jmenuji se Radoslav Brokský-Arhájek a vítám vás u posledního zápasu Gillette mistrovství České republiky o třetí místo mezi Vikinge Creaky Sports a Team Brut. Tohle to bude opravdu naše poslední hra, takže doufám, že lidi před pódiem budou dělat pořádný hype pro naše hráče, protože nás čeká opravdu zajímavý konec naprosto výbušné série, kde Team Brut obrátili tu druhou hru ve svůj prospěch, přestože to tak na začátku nevypadalo, a teďkon budou muset Vikingové odpovědět a budou muset odpovědět velmi rychle, protože tohle je jejich poslední šance, jak ukořistit třetí místo v tomhletom posledním zápase. Už jsme v piku, máme za sebou první bany. Můžeme vidět ze strany Team Brut zabanovanou Akali, Elise a Kaisu, na druhé straně to je Chase, Hecarim, Karim a Caitlyn. A spousta lidí už teď asi mává rukama nad hlavou, protože Vikingové si pikli Yasua, je to tak? Adis neváhal, rovnou to tam poslal, prostě evidentně si to s týmem Brut chtějí vyřešit ostrým meče a tohle to bude další naprosto explozivní zápas, dámy a pánové, protože ze strany Team Brut tady máme Shena, Kvianu a Zayah a to už samo o sobě přináší naprosto šílenou teamfight kombinaci. Hlavně díky Shenovi a hlavně díky Kvianě, která může stunnout všechny nepřátelé okolo zdí, jak v jungli, tak i v páze a na vyvolávačově žlebu. A na druhé straně máme Yasua, postava, která musí dovnitř do toho teamfightu, musí se tam opravdu ponořit co nejhloub a najít to nepřátelské carry a rozsekat všechno, co mu stojí v cestě, a v tomu bude pomáhat Rakan a Rumble. Rumblova ultimátka dokáže vytvořit poměrně hezký prostor v tom teamfightu, takže jsem velmi zvědavý na to, co si moji kolegové z Vikinge Creaky Sports připravili pro Team Brut. Já jsem před tímhle zápasem neměl úplně šanci s nimi mluvit, na rozdíl od toho minulého, protože jsme se nepotkali během pauzy, ale vypadá to, že upekli nějakou novou strategii proti týmu Brut. Tak se necháme překvapit, jsme v druhé banovací fázi a vidíme Gragase a Sejuani. Vikinge Creaky Sports odstraňují dva opravdu velmi silné junglery, ať už je vlastně je to tank nebo ne, pokud se Gragase hraje full AP, tak oba dva jungleři jsou engage jungleři. Jungleři, kteří mají obrovsky nechutně silnou engage ultimátku, která udělá obrovskou paseku, a z druhé strany jim to oplácí banem Jarvana. Postava, na které Bubble Pete nebyl vůbec špatný, a je to i Rek'Sai. Vidím tady otevřenou Elise, jsem opravdu zvědav, jestli se Vikingové vrátí k tomu piku z první hry. V té první hře se jim to opravdu velmi vyplatilo a musím uznat, že osobně jsem byl velmi spokojený s tím, jak Bubble Pete konkrétně hrál Elise, ale Charka teďkon havruje Nunuho, tak doufám, že nás nečeká nějaký disco. A je to Skarner, jedna z mých oblíbených postav, jak by řekli moji kolegové již několik let zpátky, snad z druhé, třetí sezony. Jakmile se rozjede bomby pecky Skarner po vyvolávačově žlebu, tak klepeta dokáží být velmi nepříjemná. Na druhé straně to je Ivern. A Ivern už je i loknutý. Uvidíme Dubínka v jungli, jedna z mých nejoblíbenějších postav. Hlavně kvůli tomu, jakým způsobem counter junglí, pokud hrajete proti Ivernovi a jste jungler. Je tady velká pravděpodobnost, že si tu hru úplně neužijete, protože většina vašich jungle campů bude na vaší mapě chybět, pokud tenhle ten neřád zavítá na vaší stranu mapy. A jako posledního bude podporovat Karma. A tohle to vypadá na další hodně teamfightově orientovaný pick týmu Brut. Je to něco, co se jim vyplatilo v té minulé hře, a sází na tu stejnou kartu znova, a tentokrát to bude v trošku jiném stylu. Nemají tolik AOE stunů, na druhou stranu mají nechutně moc shieldů pro jejich AD carry a jejich midlane Raruso a na Kvianě. Tohle bude zábava. Sufon loknul Zeda, dámy a pánové. Já jsem hrozně rád, že jsem dostal tuhle šanci komentovat tenhle ten poslední zápas a celou tuhle best of 3 sérii, protože v skutku nás čeká další velmi explozivní a zábavný zápas. Yasua a Zed na straně Vikinge Creaky Sports. Tohle z toho už nemůže být lepší poslední zápas na mistrovství České republiky a prakticky většina mých oblíbených šampionů, a jsem si jistý, že Yasuovi Zed patří k i vašim favoritům, takže doufám, že si tu hru společně se mnou pořádně užijete. Dámy a pánové, chybí nám posledních pár sekund, než se začneme
teleportovat na vyvolávačů žléb a společně se podíváme na to, kdo se stane vítězem této Best of 3 série, Viking Creek Esports nebo Team Brut. Já poprosím lidi před fanoušky před pódiem, aby udělali nějaký bordel pro naše dva týmy, pokud tady ještě někdo zůstal s námi, protože na ostatních stagech se samozřejmě dějí také zajímavé věci. Nicméně pro fanoušky League of Legends zápasů a pro milovníky těchto soubojů na vyvolávačově žlebu právě nastal svátek. Mám pocit, že tohle je dost možná první kompetitivní hra na nějakém velkém turnaji, kde jsem dostal šanci komentovat hru, kde by byl Yasuo. Takže minimálně pro mě to je svátek a já už na druhém monitoru Observeru vidím, že každou chvíli půjdeme do hry, protože mistrovství České republiky 2019 se nám pomalu, ale jistě blíží ke konci a bude to právě tahle hra, která rozhodne o tom, který tým vyhraje, Viking Creek Esports nebo Team Brut. Ještě si počkáme na delay, já už vidím, jak hráči obsazují svoje pozice. A jsme ve hře, dámy a pánové. Vítejte na vyvolávačově žlebu. Team Brut okamžitě invaduje nepřátelskou džungli a Zeusák velice zajímavým playem dostal svoji postavu na celkem hezké místo a uvidíme, jestli Team Brut teďkon udělá nějaký zajímavý invade. My tam vidíme Charku na Yasuovi, který naprosto nic netuší a potichoučku Zeusák nenápadně trefuje Taunt a tohle to možná bude rovnou first blood. Charka padá k zemi. Adams, který naprosto neskutečným způsobem potahal minulou hru za Caitlyn, hned v první minutě tohoto zápasu ukořisťuje first blood a Team Brut vysílají jasnou zprávu Vikingům. Vyvolávačův žleb dneska patří nám a vy se budete muset opravdu hodně snažit s tím, co jste si napikovali, abyste nám vysvětlili, že to tak není. A tohle to začíná, dámy a pánové, naprosto famózně. Myslím si, že pro Team Brut nejlepší situace. Teďko ale vidíme poměrně hezkou adaptaci od Viking Creek Esports. Všimnul jsem si pohybu Necromartina. Necromartin zvolil přímou cestu na svoji linku, teď ještě vyčkává, zda nenačapá nepřátelského toplanera a pozdravili se s Ramblem během toho, co se vrací na linky a samozřejmě minioni dorazili. Hráči mezi sebou začínají tradovat a další velká akce na botu, Adams teď rovnou flashuje do bezpečí, nepřátelé používají svoje summoner spely a něco, na co jsem úplně zapomněl během lobby, tím, jak jsem byl naprosto v šoku, co se dělá, ale pozor, Bubble Pete teď ještě zkusí najít Rusova, ale nakonec toho nic nebude a nepřátelský jungler teď... Díky moc. Dám se jeden blue buff, prosím. Tak, na botlince hraje Yasuo. Já jsem z toho šoku, že vidím Yasuo a Zeda v jedné hře, úplně zapomněl na to, že to je Yasuo AD carry. Něco, co jsme viděli. Určitě jste to viděli i vy, pokud hrajete solo queue. A často to může být někdo z vašich kamarádů, který vás takto zkusí poškádlit. Nicméně, je to určitě efektivní pick. Ta otázka je, nakolik bude efektivní proti Adamsovi a jeho 1-0 za jach picku, který dostal first blood už v první minutě, jak jsme říkali, a je na velmi dobré cestě k tomu, aby se z něho stala, dovolím si říct, superstar neboli MVP celé této série, protože samozřejmě je to hlavně týmová zásluha. Určitě nemůžeme nějakým způsobem mluvit o tom, že by si ostatní hráči nezasloužili vyhrát, ale Adams minulou hru na své Caitlyn rozdal hrozně velké množství poškození a dovedl společně se svými kolegy Team Brut k vyrovnání na 1-1 a nyní jsou v pozici ve finálovém zápase, která vypadá velmi dobře. 700 goldů, 800 goldů, gold advantage. Level 3, 2v2 na botlince. Yasuo teď jde agresivně dopředu, trefuje jeden stun, Windwall. Sufon teď bohužel netrefil tohle a ani Zeusák na cestě zpátky netrefili svoje skillshoty, takže si myslím, že tady za stolik akce neuvidíme. Pokud Adams nedostane nějaké sebevražedné sklony, tak by ho teď úplně neměli ohrozit 2v2, přestože nemá svoje summoner spely. To znamená, že si musí dávat pozor. Jeho jediná možnost, jak umřít, je nechat se trefit tornádem a knock-upem od Rakana za sebou, anebo naopak. Na druhou stranu, myslím si, že
hráč zkušený jako Adams se nenechá nabejtit do téhle situace. Vidíme Bubble Pete, jak ukořistil Scuttlecraba na dolní straně mapy a tím pádem si zajistí bezpečný prostor, ale pozor, teď se možná naši oba jungleři potkají a Liliane teď bude gangovat botlane, schválně jestli trefí snare. A nakonec se obrácí na Bubble Pete, Bubble Pete dostal hrozný snare a 3v3 akce, teď dokonce i Russo se zapojil, tam stínul doběhnout hrozně brzo z toho midu a odnáší se rovnou double kill. Wow, tak tohle Vikingové naprosto nedokázali přečíst. Já jsem vůbec nečekal po tom, co se obrátili na Bubble Pete, že všichni půjdou k zemi takhle rychle, protože jsem si říkal, že tam nebude dostatečná damage ze strany Team Brute, ale z ničeho nic, stejně jako minulou hru, Russo se okamžitě objevil na spodní straně mapy a vypadá to, že Russo ví, co má v téhle hře dělat. Dohromady s Adamsem tvoří krásné carry combo a teďkon Team Brute se snaží ještě vytěžit z těch killů, co dostali, co nejvíc a budou tlačit ještě na nepřátelskou věž. Uvidíme, jestli se jim podaří dostat nějaké platingy, ale vypadá to, že jsou spokojení s tím, co dostali a nebudeme se nic nalhávat. Já bych byl spokojený taky, pokud bych vedl 3-0 a o 2000 goldů v páté minutě. 2-0 na Kvianě. Russo se chce pomstít. Russo evidentně ještě pořád cítí nějakou zlost z té první hry, kdy dostal vykempeno a myslím si, že právě teď je v té výchozí pozici, jak svým soupeřům vysvětlit, kdo je tady pánem vyvolávačova žlebu a 0-1-0 Yasuo botlane, moje typická solo queue situace, tam většinou ale je to ještě o něco horší, uvidíme, zda se Charkovi se Sufonem podaří zvrátit tuto sérii a respektive zvrátit ten začátek té úvodní části posledního zápasu. Zbytek linek probíhá poměrně klidně. Jsem překvapen, že Dread úplně jako nestihnul následovat Russova a vypadá to, že budeme mít nějakou kratičkou pauzu. Nejspíš někdo z hráčů zažívá nějaké technické problémy, nebo jo, vypadá to, že tým Viking Creek eSports má nějaké problémy s komunikací a my se každou chvíli vrátíme přímo do hry, nicméně je potřeba si říct, co se děje a co se stát musí, pokud Vikingové chtějí tuto sérii vyhrát. Oni do toho zápasu šli hodně, hodně odvážně, už v piku a bohužel se to obrátilo proti nim. Oni začali prohrávat early game, viděli jsme naprosto krásný roam od Russoa a velmi, velmi kreativní play hned v první minutě od strany od týmu Team Brute. Team Brute v první minutě invadnul nepřátelské území a ukořistil First Blood právě pro svoje AD carry, které dovedlo svůj tým k vítězství minulou hru a teďkon se to pokusí udělat znova. Nicméně rád bych upozornil, že většina damage na straně Viking Creek eSports je AD a to není úplně nejlepší týmová kompozice v momentě, kdy nepřátelský tým začne vyhrávat early game a dostane tu možnost si ty armor itemy nakoupit jako první. Navíc Team Brute, jak už jsem zmiňoval během piku, si navolil postavy, které budou jistým způsobem podporovat hlavně Adamse a Russoa v těch teamfightech a dovolím si tvrdit, že hlavně Adamse. Tohle kombo Karma a Ivern je hodně šílený, co se týče late game, protože v momentě, kdy dostanou ty první 2-3 itemy a začnou scalovat do late gameu a Adam se, jak už jsme se přesvědčili, umí klikat na myš, tak začne dělat velkou paseku a pokud váš Yasuo se Zedem tak trošku lehce feedují, tak už nebudou mít dostatek damage na to, aby to nepřátelské AD carry rozkrájelo hlavně skrz ty shieldy. Takže teď budou muset Viking Creek eSports opravdu zabrat, pokud se chtějí dostat zpátky do této hry. Zatím jsme neviděli žádného draka, ale na to je opravdu brzo. Jsme v 6. minutě, ale i tak, už se toho stalo opravdu hodně a tým Brute pěkně vykročili k tomu, aby ukořistili v této poslední hře na mistrovství České republiky to krásné třetí místo. Včera jsme viděli Esubu zvítězit 3-1 proti Srdce nehasnou a tento zápas nám ukončí všechny League of Legends zápasy v tomto ročníku. Každou chvíli už by hráči měli být připravení k tomu pokračovat v tomto zápase.
Dredd teďkon bude mít šílenou situaci na středové lince. Zet versus Kviané, matchup, který se přiznám, neznám úplně do detailů, ale něco mi říká, že není úplně bezpečné zkoušet hrát 1v1 proti midlanerovi, který má 2-0, a uvidíme, jestli Dredd vytáhne ze své kapsy nějaký hezký play, kterým by třeba dokázal získat ty shutdown goldy, které se vyskytují na Rusovovi, nebo nakonec to bude Skarner, který tam přijede se svojí ultimátkou, a už jsme zpátky ve hře, dámy a pánové, takže se konečně dozvíme, kdo se stane vítězem v této Best of 3 sérii. Poměrně klidná toplinka, kde vlastně oba hráči jsou spokojení s tím jenom farmit, protože Nekromartinův hlavní úkol v této hře bude vytvářet tlak a potom bránit Adamse s Rusoem. Na druhé straně Addis by se asi rád oflamboval Nekromartina, ale k tomu bude potřebovat nějakou pomoc, protože Rumble sám o sobě se na karmu dostává pouze těžko a musím uznat, že tuhle tu hru oba týmy hrajou opravdu zodpovědně, co se týče ward. Nicméně zatím ta malá skulinka se objevila na straně Vikinge Creek Esports, protože, jak už jsme zmiňovali Russo a jak jste viděli, dokázal udělat krásný roam na botlinku, a tady vidíme další zajímavou akci, kdy Russo už se nám blíží, dámy a pánové. 4v2 na dolní straně mapy. Teleport k dispozici, už ho vidíme channelovat. Charka se pouští do akce. Teleport je na cestě. Kdo umře jako první? A je to Yasuo. Yasuo padá. Rumble se nakonec nateleportovala, Bubble Pete ještě bez svojí ultimátky se připojuje do tohohle fightu. Všichni členové týmu brucou na low HPčkách, ale jsou tam v přečíslení a nakonec z této situace ještě vytěží další killy, protože Nekromartin se připojil i se svým teleportem a teďkon všichni členové týmu Brut tlačí na spodní věž. 5v3, Rumble na špatné straně a padá k zemi okamžitě, jakmile potkal někoho z nepřátelského týmu. Ještě teďkon Dredd málem dorazil nepřátelského junglera, ale krásný teleport. Krásný teleport od Zeusáka, teleport, využitá ultimátka, která samozřejmě teleport nešena a zároveň poskytne ten shield. Já si úplně nejsem jistý, jestli by to bez toho shieldu Ivern zvládnul, a zatím čisté skóre, naprosto krásný play na dolní straně mapy, trošku zaváhání ze strany Vikinge Creek Esports. Bubble Pete v tom fightu neudělal téměř nic, protože nemá k dispozici svoji ultimátku. Podařilo se jim sice dostat svoje nepřátele na poměrně pěkné čísla, co se týče HPček, ale nebylo to dost. Zeusák teď on trefuje celkem pěkný taunt. Suchon si posvačil nějaké tower hity a Adams se vrací zpátky a tým Brut začali poslední hru naprosto famózně. Ale pozor, Dredd už se rozhodl, že to dál nebude trpět. Společně s Bubble Petem využili svých ultimátek a odstranili Rusova ze hry a Dredd si teďkon sesvačil poměrně šťavnatý shutdown z Rusova, protože Russo na sobě měl stále ten shutdown z tého akce na botlane. Takže první kill pro Vikinge Creek Esports v této poslední hře o třetí místo. Tady se můžeme v replay podívat, jak celá tato situace vznikla. Přesně jak jsem říkal, Bubble Pete přichází na midlane. Přichází první ultimátka, přichází druhá ultimátka. Dobrou noc, Russo, uvidíme se za chvíli. Tak, jsme zpátky ve hře. Russo už nám farmí znovu středovou linku a Vikinge Creek Esports, doufám, dostali trošku naděje po tom, co se stalo na midlane, a začnou vracet údery. Team Brut 2000 goldů ve vedení. Zatím žádná věž a ani moc turret platingu. Teďkon pěkný taunt od Zeusáka, bohužel nikdo nebyl dost blízko a Vikinge Creek Esports teďkon vědí o tom, že se tady nachází Iverna. Úplně stejná situace se teďkon stane znova, protože Russo už je tady. Několikrát za sebou prostě Russo neskutečným způsobem se objevuje na botlince a teďkon Karka se Suffonem se snaží dostat do bezpečí a přestože nespadnou žádné killy, tak teďkon Team Brut naprosto precizním způsobem tlačí na tu spodní stranu mapy. Oni moc dobře ví, že tam je Vikinge Creek Esports poměrně v nevýhodě, protože mají melee champa a teď jim tam nebyl nikdo k dispozici, kdo by jim mohl pomoct, ale Vikinge Creek Esports s dobrou odpovědí několik turret plateů na midu, to znamená, že Dredd k tomu shutdownu si ještě odnese další goldy navíc, které si rozdělí s Bubble Petem, a tohle není úplně ideální pro Team Brut, protože oni neukořistili ani jeden kill na té dolní straně mapy, přestože investovali 4 hráče k tomu, aby se tam dostali a něco se stalo, tak Vikingové se dostali do bezpečí a možná bych radši viděl trade věží, než jenom odevzdání
turret plateů pro Vikingy. Už se zase dostáváme do situace, kdy každou chvíli může něco vybuchnout, každou chvíli se může zjevit Bubble Pete se svojí ultimátkou, každou chvíli to může Zed zmáčknout, nebo Yasuo. Na druhé straně Team Brut určitě mají těch možností neskutečně. Russo, hlavně poslední dvě hry, perfektní movement za midlanera. On vždycky nějakým způsobem najde prostě skulinku, najde ten čas, kdy se může vytratit z linky a přijde mi, že prostě Vikingové nestíhají kontrolovat tu minimapu a jeho pohyb, aby na to správně odpověděli až teďkon v tenhle ten moment, kdy v té poslední situaci, kdy Vikingové přežili na dolní straně mapy, tak dostali nějaké goldy a Dread teďkon se možná může pustit do... A nebude riskovat, nemá přehled o enemy junglerovi. Už jsem cítil to svrbění prstů na Rku a Igniteu, ale nakonec asi nechce zahazovat nebo riskovat nějaký zbytečný situace. A Ivern rovnou používá svoji ultimátku. Ivern vyhodil Daisy a Daisy ho teď bude následovat po vyvolávačově žlebu, mezi tím, co se potlouká skrz louky a lesy. Ale celá situace nakonec asi bude končit tím, že Daisy začala dráčka, který ale je zavarděný, takže Vikingové o tomhle mají informace. Ta správná otázka je, budou s tím něco dělat. Zeusák trefuje tam, za tohle to vůbec není dobré, dámy a pánové, protože Vikingové tady jsou v přečíslení 2v4 a Yasuo rovnou padá k zemi, za ním jeho kolega Sufo. Na tohle to je naprostá tragédie, protože další dva killy naprosto zadarmo, přestože věděli o tom, že Team Brut se tam nachází díky jejich vardám, trošku podcenili jejich schopnost je odchytnout a Team Brut teďkon v poměrně dominantním stylu. Ovládají celou mapu a Zeusák, krásný flashtaunt, krásná Kveana ulti a Vikingové začínají padat, ještě Dread používá svoji ultimátku a tradene ten jeden kill zpátky, teďkon Bubble Pete ještě se snaží někoho najít, ale Necromartin už je tady a celá situace nejspíš odezní. Bubble Pete, wow, Zeusák, neskutečný taunty tuhle hru, pěkný flashtaunt, teď ještě další taunt, který donutil Bubble Pete flashnout a to je něco, co opravdu nechcete, protože Bubble Pete potřebuje svůj flash k tomu a Predator combo většinou, aby někoho ukořistil. To znamená, že teď Team Brut ví o tom, že Skarner nemůže jen tak na někoho flashnout a použít ultimátku dalších 5 minut. Možná to je o něco méně, nejsem si jistý, jestli hraje ty správné runy, ale víceméně 5 minut. No a Team Brut teďkon zase trošku zvětšili ten svůj náskok a vypadá to, že kluci si chtějí ten náskok i udržet. Ivern teďkon pomáhá své botlince zastavit miniony, aby Adams dostal co nejvíc expů. Wow, Liline teďkon, jak si vysvětlil Sufonovi, jak se tady dojujou skillshoty, dámy a pánové. Mistrovství České republiky, nic jiného bych od našich hráčů neočekával. Samozřejmě jsme v poslední hře, takže v souboji o třetí místo chtějí tyhle dva týmy předvést to nejlepší a zatím Liline jako jungler 0-0-8 versus Skarner 0-2-1. No, čísla nelžou, dámy a pánové, čísla nelžou a zatím Team Brut jednoznačně dominují začátek této mapy, ale teďkon Viking a Creek Esports zapínají ofenzívu. Herald byl spavnutý, 3v1 na topu. Ivern už je na cestě, vypadá to, že Kviana též. Necromartin teďkon bude solo držet věž. Necromartin odchází na druhou stranu mapy, ale teďkon wow, Bubble Pete použil svoji ultimátku a krásný hodiny, bohužel, nebudou stačit, ale budou stačit, dámy a pánové, Necromartin neskutečným stylem ještě flashnul mimo a Zed ho posvačil. Zedova ultimátka nakonec doráží Necromartina, zatím je to jeden kill, ale Russo už dorazil a používá svoji ultimátku. Skarner je stunutý, teďkon tři členové se sesypali na Bubble Pete, který z nějakého důvodu pořád ještě žije. Já se omlouvám, ale Team Brut teďkon promeškal poměrně hezkou situaci. Russo ještě vrátil ten jeden kill, ale nakonec ještě spadnul k zemi. Teďkon mám pocit, že oba týmy byly až zbytečně moc krvelační, ale mezi tím, co se děli tyto shenanigans na horní straně mapy, tak Zeusák s Adamsem nezaháleli a 0-3 Yasuo Charka, můj typický Yasuo v solo queue teďkon se snaží 1v2 udefovat ty středové věže, ale tomu asi neprojde, protože Zeusák s Adamsem jsou v opravdu skvělé pozici, teďkon skvěle využil ten windwall a ze strany se objevil Adis, ale pozor, přichází další teleport ze strany Team Brut a teď už to je 3v3 situace, do které se zapojil Necromartin, uvidíme, jestli chtějí tlačit. Charka trefuje své tornádo, používá svou ultimátku, další engage Vikingové jdou do boje, ale jejich healthbary
padají k zemi, Adams začíná čistit. Jeden kill, uvidíme, jestli ještě padne druhý. A chyběl jedno, dvě peříčka a Adis by taky ležel. Nicméně 3v3 situace, zvládnutá, týmem Brood, krásný. A nekončíme, dámy a pánové, další skvělý taunt. Adams si odnáší další kill. Tým Brood teďkon v naprosto dominantní pozici v této hře. 5000 gold lead, Russo sesvačil Sufona. Tým Brood teďkon naprosto ničí a devastují Vikinge Creek Esports. A máme tady další technickou pauzu, omlouvám se za vyrušení, dámy a pánové. No, možná, že Vikingové teďkon dávali technickou pauzu, protože nemají úplně jako přehled o tom, co se děje na jejich monitorech. Možná, že prostě jenom se potřebují zeptat produkce, jestli jako se tohle fakt děje, protože po poměrně dominantní první výhře pro Vikinge Creek Esports a po velmi slibné druhé hře, kterou Team Brood dokázali otočit ve svůj prospěch, nakonec je to Team Brood, který ve třetí hře už od začátku nasedl do tanku prostě a začal přejíždět svoje nepřátele. Naprosto přejíždět. Viděli jsme nějaké světlé chvilky od Vikinge Creek Esports. Podařilo se jim dostat jednu věž na topu. Podařilo se jim dostat 1v1 kill na Russova. 2v1 za pomoci Bubble Peeta. Ukořistili shutdown na Russovi. Ale momentálně, jak jste si mohli všimnout, Adams získal dalších několik killů ke svému jménu a na svoje KDA. A to znamená, že se začne dít to, co se dělo minulou hru. Adams prostě umí klikat a pokud máte AD carry, které má dvě ruce a jeden mozek, tak to většinou končí tak, že rozstřílí celý nepřátelský tým v momentě, kdy dostane ty itemy. Já jsem dostal informace od produkce, že náš Vikinge Creek Esports jungler má nějaké problémy se zvukem, takže hned jak to dořeší, budeme zpátky a už velmi brzo se dozvíme, kdo skončí jako třetí. Vikinge Creek Esports ještě stále můžou tuto sérii zvrátit a můžou to být právě oni, kdo skončí třetí na mistrovství České republiky zde na výstavišti v Brně 2019, ale zatím to vypadá spíš na Team Brood. 6000 gold lead, 5-0-5 Xayah se 700 goldovým shutdownem. Adams poslední dvě hry prostě seká a seká a seká. A já jsem zmiňoval to, že by mohl být i MVP celé této série. Nicméně tuto hru musím neskutečně pochválit Zeusáka, jeho taunty na Shenovi. Jsou juicy, je to fakt jako pěkný na to koukat, protože každý jeho taunt je buď to trefa, anebo forsnutý summoner. A teď už vidíme znova Russo, jak krásně odchytil jednoho z Vikingů. Instantní smazání, ale pozor, Vikingové vrací úder. Drec se pouští do boje, Russo spadne k zemi, každou chvíli používá ještě svoje hodiny. Bubble Bee se teď snaží chytit Shena. Russo spadnul a teď Shen bude následovat. Teď jsme trošku asi přechválili Team Brood, protože přestože Russo krásně odchytil Adise a Rumble se v tom fightu ani neohřál. Pozor, Charka teď ještě krásný pokus o flash combo a Adams musel to flashovat taky. Krásný respekt, líbí se mi, že Adams nenechává nic náhodě a nechce přenechat nikomu žádný shutdown. Na druhou stranu jsem velmi rád, že Vikingové se trošku vzpamatovali a přece jenom to nedají týmu Brood zadarmo. Je vidět, že oni prostě přece jenom nechtějí odejít s prázdnou a moc dobře ví o tom, že ještě pořád můžou tuhle tu hru vyhrát. 100% tu hru můžou vyhrát a Dread na Zedovi teď krásným způsobem smazal Russo a dokonce z něho vytlačil i jeho stopwatche, který už nebudou k dispozici. Takže Russo teď se bude muset obejít bez nich. Co se týče goldů, tak je to pořád zhruba 6000 gold lead, zhruba 5000 gold lead, 5 až, no, je to tak. Team Brood prostě stále v poměrně hezkém vedení. Co se věží týče, tak Team Brood je na tom o dost lépe. Teďkon je ta správná otázka, zda Team Brood dokáže udržet to tempo a ještě více potrestat Vikingy za jejich chyby na mapě, nebo jestli Vikingové dostanou kontrolu nad mapou a dokážou správně přečíst Team Brood a najít pro ně tu vítěznou situaci. Nicméně další drak padá a připisují si se ho na svoje skóre Team Brood. Jeden Stone Drake a asi popravdě
nejsem úplně jistý, jak se jmenuje, jo, to je Ocean Drake, pardon. Jsem chtěl říct Water Drake, protože je ve vodě, ale všichni moc dobře víme, že to je Ocean Drake, který vám poskytuje lepší regeneraci, jak životu, tak many. A ta se hodí hlavně v laning fázi. Laning fáze už je víceméně u konce, takže ten jeden Ocean Drake nebude zas tak skvělý pro tým Brood, nicméně to je objektiv zadarmo a určitě se ten regen navíc hodí. A ten hlavní důvod podle mě, proč se tým Brood rozhodli tak rychle ho ukořistit, není úplně nutně to, že by chtěli a potřebovali Ocean Drakea, ale oni se chtěli podívat na to, jaký Drake se bude spawnovat dále. A tady už vidíme tým Brood, jak se seskupil v pěti lidech na midu a Yasuo je stále na topu bez jakéhokoliv teleportu. Adis teďkon velmi chytře používá svoji ultimátku k tomu, aby vyčistil miniony a zkontroloval celou situaci, protože kdyby to neudělal, tak bych měl trošku obavy o tu věž. Ale velmi dobře přečtený play právě ze strany Vikingů. A vidíme, že hra se nám začíná trošku zpomalovat. Přece jenom tým Brood teď už musí na té mapě sahat opravdu daleko do nepřátelského území a tentokrát jim to nevyšlo. Mám pocit, že jim to nevyjde ani příště. Oni si možná uvědomili po tom, co právě teď udělal Adis, že pushovat asi nebude zas tak jednoduchý. A pokud se podíváme na louky, lesy a háje, neboli jungle sekci na vyvolávačově žlebu, tak si můžeme všimnout, že těch ward ze strany Team Brood tam opravdu není mnoho. Většina týmů, kteří hrají tento způsob okolo AD carry, máte prostě dva shieldující membry, nebo prostě členy týmu, kteří zabezpečují ochranu vašich carry, jako je právě Liliane a Necromartin na Ivernovi a Karmě, tak hrají okolo Barona. Prostě oba týmy, stejně jako minulou hru, se právě dostali do fáze, kdy je na mapě Baron a ten Baron může spadnout každou chvíli pro oba dva týmy. Oba dva týmy už teď po 20. minutě na to mají dostatek damage a největší bitva by teď měla probíhat právě v těchto jungle koridorech okolo Barona. Můžete si všimnout, že oba týmy jaksi tancují okolo řeky a čekají, zda někdo trošku nepřesáhne svoje možnosti, aby ho mohli odchytit a následně ji potrestat. Nicméně Rumble proti Kvianě, teďko na botu možná Russo zkouší nějakou akci, protože vidím, že Adisovi padají HPčka, ale nakonec to bylo jenom jedno kombo, nebyl to all-in, nicméně Kviana svoje stopwatchky předělala na Guardian Angel. Russo teďko, přestože zmizí z mapy, tak se za chvíli zase objeví, pokud ho zabijete. Ta otázka je, zda mu to k něčemu bude, ale krásným způsobem se mi teďkon ukazuje jeho výkon, protože Russo prostě chce tu věž. Ivern spavnul svoji Daisy, oni ví o tom, že Vikingové se nacházejí na horní straně mapy, takže krásně sečteno, podtrženo, tým Brood si odnáší kolikátou? 2, 4, pátou věž. Halo, kluci? Dobře teda. Oni zjistili, už chápu, oni zjistili, že Vikingové začali Barona a tady, dámy a pánové, začíná velice komplikovaná situace a začíná fight. Sufon se na nic nečeká, rovnou se pouští do dvou členů, Necromartin v problémech, Zeusák padá k zemi, Necromartin ještě žije, ale Dread mu to rovnou jde vysvětlit ručně, stručně. Dva hity a padá k zemi, teďkon Team Brood ještě ve třech lidech se snaží zvrátit ten teamfight a neskutečné množství poškození, teďkon on Adamsa a Russo a vypadá to, že Team Brood 3v5 proti Vikingům obrátí celou situaci, Russo našel Sufona. Wow, teďkon Team Brood naprosto nekompromisně ve třech lidech prostě jdou vyčistit zbytek Vikingů, kteří nestihnou utéct. Charka se tady pokouší dostat do bezpečí, ale Russo. Ničí nepřátelského Yasua, Yasuo 0-5, dámy a pánové, myslím, že tady tu storku už všichni znáte, jak to chodí. Všichni to moc dobře známe. Na druhou stranu Z 5-2, už skoro 3 itemy a Dread jim rozhodně práci neulehčí. Dread naopak, samozřejmě týmu Brood práci neulehčí, protože Dread po tom, co se Zeusák naportil na Necromartina k tomu Baronovi, aby se pokusili zdržet a zastavit, dostali okamžitě na engageováno. To znamená, že Baron sice přežil, nicméně situace je stále velmi vyrovnaná. Tým Brood, přestože ztratil dva svoje členy hned na úvodu tohohle fightu, tak ještě obrátil to dění. Já už jsem se na chvíli obával, že prostě Vikingové vyčistí všech pět členů a Team Brood bude mít veliké problémy, protože budou muset řešit Baron buff na straně Vikingů, ale tak se neděje a Vikingové teď pouští dalšího draka. Tohle to už je druhý Mountain Drake, který
podpoří tým Brood v jejich cestách na vyvolávačově žlebu a co si budeme povídat? Dva Mountain Drakeové už jsou opravdu silní, protože nejenom, že hrozně rychle zabijete barona nebo věže, ale dokáže prostě celou tu situaci hrozně moc uklidnit. Protože vy teďkon v momentě, kdy máte dva Mountain Drakey a víte o tom, že máte dva Mountain Drakey, nemusíte úplně nějak jako forsovat objektivy, protože stačí prostě jeden hit sem, jeden hit tam a pokud vám stojí nějaká věž v cestě, tak prakticky i hned spadne. A to samé o Baronovi, pokud Vikingové teďkon udělají nějakou menší chybu, kde umře třeba jenom jeden člověk, tak za to nejspíš zaplatí Baronem, protože damage na straně Team Brute je spousta a Adams s jeho 6-0-6 score o tom ví svoje. Liline dodělal Ardent Sensor na Ivernovi, to znamená, že každý shield, který teďkon použije na Adamse, mu tu damage ještě zvedne. A samozřejmě tady máme AP Karmu, která za pomoci svých štítů tento efekt ještě umocní, respektive umocní Adamsovou sílu v tom, že se z něho stane chodící tank, který dělá stejnou damage jako přefídované AD carry, protože samozřejmě je to správné AD carry na to, aby dostal svůj tým k vítězství a myslím si, že Adams by byl teď hodně zklamaný, kdyby nakonec tuhle tu hru pustili, protože pokud jste AD carry, já to znám, o pozor, už tady máme další fight, Russo zase s krásným positioningem na mapě, překvapil jednoho ze členů Vikinge, Creaky Sport za poslední tick Ignite'u teďkon odstranil Sufona ze hry a dámy a pánové, teďkon už se můžeme začít koukat na Barona, protože tohle je přesně to, co jsem avizoval před chvílí. Oni ví, že mají ty dva Mountain Drakey a Necromartin má teleport připraven na dolní straně mapy. Jedna věž už spadla, Zeusák začíná fight, Vikingové jdou do boje a Dis používá svoji ultimátku. Dread se zjevil uprostřed týmu Brood, ale fight ještě pokračuje. Zeusák na úplně druhé straně mapy sám, ale Kviana už nachází první target a teďkon Vikingové vrací údery, jeden, druhý. Hráči Team Brood padají, ještě asi třetí Russo, ještě stále žije, má k dispozici svůj Guardian Angel, ale tohle je naprosto šílené, dámy a pánové, protože Russo se nám zvedne a zvládnul nám ještě s naprosto minimálním počtem životů naprosto odstranit dalšího hráče Vikingů z mapy a končí to 3v3, nejsem si jistý, jestli Team Brood teďkon bude forsovat bez svého AD carry Barona, vypadá to, že ano a Vikingové by se o tomhle měli každou chvíli dozvědět. Sufon začíná čistit vardy. Sufon to právě zjistil a Vikingové už jsou na cestě. Team Brood velmi chytře opouštějí svoje pozice okolo Barona. Liline ještě se pokusí ukořistit vizi, aby Vikingové byli zase o něco chudší, co se týče kontroly horní strany mapy. A myslím si, že poslední hra této Best of 3 série a vůbec poslední League of Legends hra na mistrovství České republiky 2019 opravdu stojí za to, protože vidíme naprosto krásné fighty a tady ještě jednou znovu tu celou akci, kde Russo se zase nějakým způsobem prostě proplížil dozad Vikingů a tady potom ještě můžeme sledovat celý ten teamfight. Adis tam položil krásnou ultimátku, Adams musel i hned dávat hodiny. Tady bych chtěl hodně pochválit Vikingy za to, že si pohlídali Adamse a rovnou mu prostě vysvětlili, že on mezi nimi nemá na vyvolávačově žlebu žádné místo a tady ještě Russo neskutečně moc damage a jeho Guardian Angel ho zachránil před smrtí. Myslím si, že ta třetí hra opravdu stojí za to, dámy a pánové, doufám, že se příjemně bavíte, ať už tady na výstavišti v Brně nebo doma u obrazovek. 27 minut, 28. minuta. Team Brood stále zhruba 5000 goldů ve vedení a už to připadá mi, že další teamfight je na cestě, ale já už jsem začal chytat dech, nicméně z toho nic nebylo. Zeusák má k dispozici svůj Hex Flash. Teď už začínají do tuhého, dámy a pánové. Kdo vyhraje další teamfight s největší pravděpodobností ukořistí Barona nebo Inhibitory a dost možná se stane vítězem. Vidíme Vikingy získat kontrolu nad středem mapy a tlačí svoje miniony. A chtěl bych upozornit, že teď mají celkem pěkný setup, jestli se nepletu na dolní straně mapy. Jejich minioni by měli začít pushovat. Naopak by tomu mělo být na druhé straně, tam by se zachytil. Ale pozor, Zeusák teďko našel nějaký fight a Russo! Neskutečná ultimátka snad nad všech pět lidí! Rumble tam do toho koridoru, položil něco šíleného a Rumble v koberec teďko naprosto zesmažil Team Brood. Fight ještě nekončí. Adams s Necromartinem ukořistili jeden kill zpátky a tohle to byla naprostá demolice týmu Brood. Oni naprosto nečekali, že
ultimátka od Rambla udělá tolik damage a snad všech 10 lidí stálo na jednom metru čtverečním. Wow, tak tohle je pozice, kde opravdu nechcete být, pokud jste tým Brut. Dobře teďkon, Vikingové se vracejí do tohohle zápasu a rozhodně vysílají všem, ať už u obrazovek nebo tady na výstavišti, tu jasnou message. My jsme vyhráli tu první hru, tu druhou jsme možná prohráli a třetí to pro nás nevypadalo dobře, ale my jsme Vikingové a bez boje rozhodně nikam nepůjdeme. Teďkon Adis s Ramblem, neskutečně. Wow, Trece ještě pouští do B, používá svou ultimátku na Nekromantida, ten instantně dává hodiny a dostane se do bezpečí. Ale Vikingové právě obrací, přestože mají 0-6 Yasua, tak poslední teamfight, přestože to tak nevypadalo, potom co Russo našel neskutečnou ultimátku hned na začátku, tak Adis mu to rovnou vrátil a tým Brut teďkon po lehkém zaváhání a špatné pozici ve svojí vlastní džungli zaplatili životem a Vikingové se teď mohou cítit opravdu dobře, protože tohle je přesně to, co oni musí najít, tohle je přesně to, co oni chtějí a pokud se bude fightit v jungle koridorech, pokud prostě ty souboje budou vypadat takhle, tak Vikingové mají velmi dobrou šanci na to vyhrát. Už vidíme Russoa, jak se zase přemisťuje po mapě a snaží se vytvořit něco kreativního a vypadá to, že najde Yasua. Každou chvíli Yasuo používá svůj exhaust. Yasuo používá svůj exhaust, ale nebude to stačit. Russo si dal k svačině Charku. 0-7, nom, díky moc. A tým Brut teď může zase začít tlačit. Je jich 5v4, o jednoho hráče navíc. Baron ještě pořád žije, ale Vikingové si stále drží poměrně příjemnou vizi. Oni mají toho Barona pod kontrolou, ví, co se s ním děje, teď nemusí nic riskovat. Nemusí vymýšlet žádný hlouposti, žádný 5v4 fighty. Ivern použil svoji Daisy znovu a prostě se chtěl pokochat svým cupcakem. Nicméně Vikingové, jak jsem říkal, přečetli celou situaci naprosto bezpečně a odchází do bezpečí. Teď teprve tým Brut začínají Barona a netuší, že o tom Vikingové ví. Nicméně je 5v4 a 3 Mountain Drakeci, Baron jde dolů. Wow, přichází ultimátka od Rambla, 5v4 fight, Dread teď v poměrně nevýhodné situaci. Russo se dostal na druhou stranu mapy a Russo teď může ze strany ještě odříznout ten tým, ale nakonec oba týmy spokojeni s výsledkem poslední minuty a Vikingové evidentně nechtěli riskovat 5v4 teamfight, takže tým Brut si odnáší Barona, dámy a pánové. Schválně, jestli Baron powerplay přinese vítězství. Vikingové ještě tlačí, ale tohle už by se jim nemuselo vyplatit, protože Yasuo je na horní straně mapy a Russo teďkon, dámy a pánové, dávejte pozor, přichází Russo, Shenovo ultimátka začíná, kde je ten teamfight? Já už jsem čekal, že se tam bude prostě Zeusák flashovat hned po tom, co nakází ten teleport. Nakonec se rozhodli zahrát to trošku víc safe, nevím, jestli náhodou třeba nestratili informace o tom, kde se nachází Yasuo, nebo prostě jenom nechtěli riskovat ten fight, protože oni moc dobře ví, že mají k dispozici 3 Mountain Drakey a jak jsem říkal, podívejte se na tu věž prostě, někdo na ní foukne, jeden člověk si do ní foukne a ta věž je pryč, oni moc dobře ví. Jak se hraje okolo, ale pozor, Russo teď úplně mimo pozici, nech se nechal odchytit. Yasuova skvělá ultimátka, přichází ještě Ramblova ultimátka do několika lidí, ale Adams teď naprosto spražil dva členy Vikingů a tohle to vypadá, dámy a pánové, že Team Brut už si každou chvíli půjdou pro vítězství. Wow, vypadalo to nádherně, začátek toho fightu vypadal nádherně pro Vikingy, ale dámy a pánové, tohle je poslední možnost, jak Vikingové zvrátí vývoj tohoto zápasu, ale můžete si všimnout, Adams nestrácí čas, dámy a pánové, Team Brut. Dread ještě použil svou ultimátku, ale tohle nebude stačit. Team Brut si odnese třetí místo na mistrovství České republiky League of Legends 2019. Doufám, že jste se příjemně bavili. Neskutečný tři zápasy, naprosto nahypovaná série o třetí místo v tento poslední den na brněnském výstavišti. Já doufám, že jste se příjemně bavili, náš stream je pomalu ale jistě u konce, tohle to byla naše poslední League of Legends hra, nicméně samozřejmě tady na výstavišti se ještě uvidíme při sledování světového finále. Já bych chtěl poděkovat všem, kteří se podíleli na produkci tohoto přenosu, chtěl bych poděkovat také hlavně vám, ať už tady na výstavišti nebo doma u televizních obrazovek. A tohle od nás bude z Gillette mistrovství světa 2019 úplně všechno. Mějte se krásně a zase někdy na viděnou.